No a my tady máme nějaký oblečky na ně, ne? No tak já bych chtěl pan Berky, aby mu to doladil, když tak. Já se bojím, že pan Berky mě odsoudí, protože produkce vybrala ty nejextrémnější oblečky. A kde jsou? Tady v té tašce? Jo, tadyhle jsou. Někde za náma. No já bych, no tak je pravda, ono je tady teplo, tak bych to nepřeháněl. Jako tenhle zimní overall bych mu nedával. Protože jo, jo. To by mohlo být poslední, co by si oblík, že jo? To... Ale... Tady v té zime potom. Když Když na pejska obleču tento overall, tak říkají lidi, to máte kosmonautíka. Protože ono a co to... je tohle? Tohle vypadá jako streetwear. To je halloweenský kostým. To je halloweenek, tak jednomu bychom dali halloweena. Já bych je neoblíkala, teď ne. To je tu vedro. No, tak proč jsme to sem tahali? To já nevím.